No, tak záleží na tom hlavně, jaké bude počasí. Já doufám, že nám bude přáno a že bude krásně a teploučko, protože už je to vlastně v červnu, takže ty předpoklady tady jsou. Určitě to bude třeba jiné než normální vystoupení v kulturním domě nebo v nějakém sále. Už i tím, že tento koncert se bude konat ve spolupráci se Sylvie, která vlastně organizovala můj koncert k jubileu minulý rok, který se odehrával na zimním stadionu Ondřeje Nepeli. A jiný je vlastně nebo výjimečný v tom, co se odehrává za mnou, protože to, co produkuju já, to samozřejmě bude různě poměněno a třeba jiný písně, než jsem zpívala tady v Bratislavě. Nicméně ona je geniální v tom, že prostě to umí dotvořit vlastně na té backstage, kde se dějou neuvěřitelné věci. Většinou jsou to ty obrovský vlastně plátna, kde se promítají věci, které vlastně korespondují s písněmi, a to je prostě úžasný efekt. Takže na to se těším strašně moc. No a budu tam mít také samozřejmě hosty. To prozrazovat zatím nebudu, protože pak by to nebylo žádný překvapení.